Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye a konečně se dostává na řadu stroj, který vám slibuju už tak měsíc, vlastně od té doby, co jsem se vrátil a vydal videa s Projetem, a to je devítkový italský středák Standard B. Já jsem měl s tímhletím tankem několik replayů, ještě právě ten cirka měsíc zpátky, vlastně ještě minulej patch, kdy jsem měl nějaký fakt pěkný bitvy, myslím dvě nebo tři, ale nestihl jsem natočit videa předtím, než byl patch, to znamená, že replaye se mi smazaly. No a já jsem neměl absolutně content. Každopádně, já jsem tenhle stroj chtěl dostovkovat, dneska je neděle, v sobotu jsem začal, v sobotu 14. prosince jsem začal stovko tenhle stroj, začínal jsem zhruba na 30 bitvách, 2939 damage myslím bylo. Při 80 bitvách jsem dropl na 2800, skoro i pod 2.8 a při 106 bitvách jsem hitl 3k. Škoda, že na streamu, kde se mi tohleto povedlo, hraje copyrightovaná hudba, protože by jsem vám dal hrozně rád na YouTube tu seanci těch 25 bitev, kdy jsem hrál s tímhle strojem konstantně skoro na 4000. To fakt byla hodně pěkná session. Dlouho se mi takhle nedařilo s nějakým tankem. Jako právě poslední 25 bitev s tímhletím strojem. A právě v této seanci se mi povedla tato bitva. Mapa. Vinice, Wine Arts, včetně jsem s Míšou. Míšu pravděpodobně někteří z vás z mých videí nebo streamů znáte, hraje devítkou Waffly. Tahle ta bitva nebude nějak damageově úplně brutální, ale já si myslím, že bude stát za to. Takže já se tady klasicky rozjíždím na mid, kde budu operovat a dále se rozhodnu, jak se ta bitva bude vyvíjet, co se bude dít dál. Jinak tenhle ten stroj má stejně jako Pantera a Project, je to autoreloader, to znamená zásobník, kde se vám ale nenabíjí všechny rány v klipu najednou, ale nabíjí se vám vždycky každá rána po výstřelu zvlášť, takže to je taková jednoranka lomeno zásobník. Tady na midu jsem jako nějak neobjevil žádný tank, jinak ta 44 a tady to 122mm dělo, prosím vás lidi, nedávejte se vám tohleto dělo, fakt ne. Nic jsem tam neobjevil, to znamená, já se posouvám tady na druhou stranu toho mostu, kde budu schopen si nastřílet nějaký damage a netka tamhle vidím VK100, takže začnu posílat. Tenhle ten stroj, tady škoda týhletý rány, tenhle ten stroj má krásně 350 alfů, krásnou pene, má to vlastně stejný dílo, co má pro dětko, s kalibrovkama má hlavně hodně pěknou tu pene, nedá se to třeba vůbec srovnávat s T5-4 nebo něčím takovým. Já jsem si tady čekal, až se mi dobije dělo. Tady jsem nečekal ani na tu třetí, škoda, že jsem dal jenom za nula a tadyhle ty dvě rány byly extrémně špatné. Začínáme prohrávat, já mám jenom 700 damage, už jsem měl mít mnohem víc, bohužel efektivita střelby za mě tady nebyla vůbec dobrá. A tadyhle, tuhle tu ránu jsem absolutně nepochopil. Vidíte, že tady jsem i na chvilku zastavil, protože na tom streamu jsem začal hrozně nadávat, jak jsem mohl sinknout Charioteera, který má 30mm pancíře. Já nevím, jestli jsem trefil pásy, nebo co se tady sakra stalo, ale bylo to fakt, to mě jako docela tiltnulo tohleto. Protože to měl být killshot a s tím, jak prohráváme, tak tato rána měla být proměněná. Já tadyhle zatím střílem stylem, jako bych měl dělo jako bych měl prostě jednoranku, což není vůbec efektivní, protože tenhle ten stroj, ten jeden náboj nabíjí cirka 8 sekund a to DPM je potom opravdu špatný. Takže lepší je, tady jsem zkoušel blindshot, jestli tam nail ten tank, já nevím, jestli to prošlo nebo ne. Proto je lepší, já si myslím, že jsem to pedna i trefil, proto je lepší se vždycky nabít celý klip. Další velkou výhodou tohohle stroje je, že má s kalibrovkama 120 nebo tak nějak milimetrů penetrace na héčkách, což je fakt hodně. A vy jste fakt schopni prostě probíjet jachtigry a něco takového do boku a mít v podstatě alfu 400. Někdy s vykřičníkem dáte i za 500, takže máte prostě pohyblivý metko, který má burst třeba i přes 1200. Jinak všimněte si, že tady to bylo 2v6 a tadyhle, právě to zastavím, a tady odsud ta bitva začíná být fakt zajímavá. Bylo to 2v6. Já mám jeden kill a teďka si seberu druhý kill na to VKčko. A mám dva killy a v tuhle tu chvíli jsem Míšovi říkal: Míšo, kdyby se ti povedlo ty tanky nezabíjet, abych si dal Rasenii,
tak se vůbec nebudu zlobit. A on říká, OK, OK, tak já budu střílet jenom to, co má HPčka. Tak si říkám, v pohodě. Na druhou stranu jsem mu hnedka v zápětí řekl, že kdyby prostě viděl tank a mohl ho zabít, ať ho prostě zabije. Jenom kdyby náhodou se to povedlo, tak jestli by mi to nenechal. Všimněte si, on je tady Patton. Patton má 749 HPček. Tak Míša mi říkal, no tak já toho Pattona nastřelím. A Míša to tomu Pattonovi vysvětlil za vykřičníkovou ránu 800. Takže mi tady Míša vyžral mi tady Rasiny a jenom díky tomu, že nás potrolo RNGčko, ale opačným způsobem. Nepotrolo nás RNGčko tím, že by dal extrémní low roll, ale on dal extrémní high roll a zabil mi tím pádem tank. Charioteer zabil Míšu a já aktuálně zůstává v situaci 1v4. No, co teď? Vinice je super otevřená mapa, kde se dá krásně opravovat, pokud máte pohyblivý tank s dobrým kamem, dobrou depresí, jako je právě přesně standard. Tadyhle jsem myslel, že dám track TS 8, bohužel se to nepovedlo. Zkoušel jsem tady tou druhou ránou, bohužel taky ne. A tady se mi povedlo, tady při mě stáli všichni RNG bohové ve hře. Podařilo se mi trefit krásnou ránu na tu IS 8. To znamená, že skóre snižuju na 1 proti 3. Mám 3 killy, 3000 damage. A tam se objevila IS 6. Já jsem teďka čekal, jestli náhodou nevyjede na mě. Já hlavně ještě extrémně benefituju z toho, že jediný damage, který jsem dostal, tak byla jedna ta rána od toho stokovýho devítkovýho petna. Tím pádem já mám pořád 1500 HPček a můžu se nechat v pohodě trefit několikrát. Něco začal kepovat a v tuhle tu chvíli jsem si řekl, OK, tak já to objedu, zahraju si to hezky na safe, na vzdálenost, tenhle ten stroj má fakt dobrý kamo. Možná mě opravte v komentářích, ale pocitově nemám žádný hard evidence, žádný čísla jsem si nezjišťoval, ale mám pocit, že to má největší kamo z devítkových medek. Takže já si tady v klidu, mám ještě spoustu času, 2,5 minuty bitvy a zhruba třeba tak ještě 40 vteřin na dekep. Tak si úplně v pohodě v klídečku objíždím mapu a budu zkoušet dekepovat vlastně z nepřátelské báze. Tady se objevil standard, jehož reakční doba byla asi nejpomalejší na světě. Standard ujíždí, no a já nabitý tři rány, takže si tady v klidu spotnu. Charioteera, zabiju ho. IS 8 mě cinkla, teda IS 6, pardon, mně se tady povedl snapshot. No a tadyhle, teďka jdu na toho standarda. Bohužel, co se stalo? Já jsem střílel za jízdy a já jsem trefil to dělo tý mrtvý M100 trosky. To znamená, že v tuhle tu chvíli mi zatrnul a říkám si, no ty vole, já budu mít nabito až za 5 sekund. Jestli má ten standard nabitý héčka a dá mi héčko třeba za vykřičník a dá mi ránu ještě ta IS-6, tak já jsem prostě mrtvej. Já jsem to aktuálně hrozně prodal. Naštěstí mi se podařilo toho standarda zramovat, IS-6 mi sice ránu dala, ale aktuálně já mám nabito, pojistil jsem si 100% ránu. Zabil jsem si IS-6 a vyhrál jsem 2v6 lomeno 1v4 situaci se 6 killy. 3673 damage, žádný epický damage, každopádně průběh pěkný. A kdyby Míšovi opička nevylosovala ten extrémní high roll na toho Pattona, tak on by pak byl na ránu ten Patton, takže bych to nejspíš nějak vyhrál, takže to mohlo být 1v5 a 7 killů, strasej nevím. Ale nebudem si stěžovat, kdyby ta bitva dopadla takhle a já si nemůžu vůbec stěžovat. Byla to fakt pěkná bitva, na streamu to lidi docela hypovali. Není tam vůbec málo medailí, první třída, protože toho damage nebylo tolik, i když dost killů, ale 1300 base prostě nestačí. Myslím si, že ani 1400 mi na standarda nestačilo na M-ko, přes 1400. Protože tenhle stroj je hodně dobrý, hraje hodně dobrých hráčů, takže tam je ten cap toho MK docela vysoko. Každopádně byla za to první třída, válečník, půlovka. Byl tady obránce, zásadní přínos, protože jsme měli vlastně všechny killy včetně koloban. Zahráli jsme pěkně, jak jsem říkal, 7 killů včetně nějakých, já nevím, kolik to může být odhadem, 6000 platoon damage. Ten baťáček ještě hrál, ale myslím si, že jsme to s Míšou potahali velmi moc pěkně. Efektivita střelby, not great, not terrible, 20 vystřelných ran, 17-17. V zásadě mě žádná z těch ran tu bitvu nestála, takže je to úplně jedno. Takže tohle by byl teda standard B. Měl jsem s tím
za tu dobrou session několik pětitisícovek, ale to bylo takový, že nic úplně extra. Tadyhle je ta bitva, když ne damage, tak je zajímavá aspoň tím průběhem, tím jak mě RNG podělalo voraz a ta půlovka a ten koloban. Takže aktuálně mám na kanále i Standarda, ještě bude krásný Mko s Panterou, což je osmička. Nevím, jestli budou vydat na šestku a sedmičku z této linie na P43, tu šestku a sedmičku. Na tu sedmičku asi jo, tu budu možná stovkovat, ale ta šestka už je na mě moc low tier a vůbec mě neláká ten tank hrát. Já jsem ho ještě nehrál teda, ani tu sedmičku jsem nehrál, takže uvidíme. Každopádně tohle to by byl za Standard B. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, rozhodně můžete ohodnotit lajkem. V popisu tohohle videa je odkaz na můj Twitch kanál, twitch.tv/xerogavejazus, kde pravidelně streamuju a kde právě někdy mývám takovýhle sessions a naživo zahrávám takovýhle bitvy, to znamená, že pokud chcete vidět podobné bitvy, když se poštěstí naživo, rozhodně mi dejte na Twitchi follow a dojděte někdy na streamec. Vždycky to oznamuju buď někam do facebookové skupiny, nebo hlavně na Discord, nebo i na YouTube, do té záložky komunita, tak si to čekujte, nebo si zapněte notifikace a jste vysmátý. Tak jo, doufám, že se uvidíme někdy u nějakého dalšího videa, nebo právě streamu. Ještě jednou děkuji za sledování, mějte se moc pěkně a jo, zatím ahoj. Potřebujete goldy, nebo se vám zachtěl nějakého prémiáku? Díky Huawei App Gallery můžete ušetřit 50% z každého nákupu. Pokud nevíte, co App Gallery je, nebo jak funguje, v rohu nyní vyjede karta s odkazem na video, kde se dozvíte všechno potřebné. A pokud by se vám zachtělo více goldů nebo více prémiáků, na obrazovce nyní vidíte výhody plynoucí z vašich případných útrat. Pokud akci využijete, napište mi na Discord, jestli jste byli spokojeni. Akce trvá do 31. prosince 2020. Děkuji společnosti Huawei za sponzorování tohoto videa.